Zdravíčko do mě, pánové, já vás vítám při vánoční náladě na tomhle YouTube kanále Fryer. Vím, že teď nevycházejí další dobu videjka, ale řekl jsem si, že si v prosinci dám takové větší volno, že budu více relaxovat a potom od ledna to hezky začne narůstat. Nicméně, co tady pro vás dneska mám? Mám tady takový menší speciálek za 700 odběratelů, nicméně ten pravý obrovský speciál bude až za 1000, takže pokud jste nedali ještě odběr, koukejte ho dát, protože si určitě máte na co těšit, protože za 1000 odběratelů si uděláme menší soutěž. O co přesně to bude, se dozvíte, až tady bude 1000 odběratelů, protože hned na to samozřejmě zareagují. Nicméně, nebudeme to dále obkecávat, dámy a pánové. Dneska tady máme opening ze hry CSGO, kde předpokládám zisk, ale určitě to bude víceméně ztráta, každopádně tak už to asi bývá. A nebo nám Ježíšek nadělí něco krásného do našeho Steam inventáře. Každopádně lidi, pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Fryer. Takže dámy a pánové, jsme ve hře. Právě se najdeme do svého inventáře, jak můžete vidět, tak vlastním tento krásný nožík. Prodal jsem všechny své skiny, protože teďka rostou na celkové hodnotě. Tento nůž stojí něco kolem 80 €, aktuálně jsem v profitu nějakých 10 €, takže teďka v pátek mi skončí samozřejmě ten trade ban, co bývá na Steamu, prodám si to za reálné peníze a easy business, kapiš to. Každopádně možná, že do budoucna tady něco dáme. Nicméně můžete vidět, že se mají otvíral něco z operace, ještě mám v plánu otevřít tady pár hrdinů, za které je taky celkem ještě dost eček. Každopádně, co my si dneska budeme otvírat, jsou tyto kapsule, dámy a pánové. No a pevně věřím, že nám padne něco hezkého a že to bude krásný profit. Takže jdeme teda na první. Jakože 100% profit bych z toho měl, kdybych ty kapsule nechal a pak je prodal, ale co bych pro vás za ten speciál samozřejmě neudělal. Takže let's go. Perfekto. No tak. Je to samozřejmě total perfekt, nicméně uvidíme, co nám přinese dál. Každopádně počet těchto kapsulí je samozřejmě 7, takové to kouzelné číslo, že 700 odběratelů, chápete mě. No, to nevypadá úplně špatně, každopádně fialová a vypadá v celku slušně. Takže OK, ukaž. Nic moc. Jsme třeba to. A teď nám padla to fialová. Dobře, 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 dobře. OK. Nice. Nice, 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 simple, ten bude hodně drahej za to, co zandal panu Nikovi, takže který se chudák nemohl trefit, jako do té situace jsem se vžil taky a prostě funguje to. Nicméně za tohle jsem opravdu moc rád, jakože fakt zatím asi nejlepší drop, co nám padl. Neříkám, že to je úplně drahé, ale věřím, že to bude stát hodně. Ještě dvě zbývající, dámy a pánové. Opět simple. Padla fialová, musela spadnout i modrá samozřejmě. Ale když už máme máme tuhletu, tak co kdyby nám krásně do toho všeho spadla tahle ta krásná. Já si myslím, že by byla hodně zasloužená a že bych si za ty roky, kdy mi padlo absolutního zasloužil. Na ty Vánoce, prosím. Elektronik? No, každopádně. OK, no, tak není to úplně to největší blaho. Ale tak dá se to, že jo. Nicméně, že jste to vy, dámy a pánové. Že jste to právě vy. Víte, co je tady? No, toto riskovat fakt nebudu. Tak určitě. Takže ale by celkem padnout mohlo. Dobře, že jste to vy, otevřeme si dvě tyto kolekce a budeme doufat, že nám padne něco krásného. Yes! Yes! Yes, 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 007, nice, ty bláško. Oh. Škoda, že nemáme teda emongy tady, to by bylo úplně pok. Ale ty, jako já jsem spokojený s tímto AVPčkem, jakože nice. Nice, nice. Pěkně. Tady mám toto mi padlo, i toto. Takže jediné, co nemám, tak je vlastně ten Amber Fate, který ale nechci ani upřímně. Jakože, kdyby mi padlo toto, dámy a pánové, tak bych si jakože vůbec nestěžoval. Ale jakože vůbec. A nebo tohle myslím stojí nějakých 200 €, mám taky pocit, takže toto kdyby padlo, tak bych si taky vůbec nestěžoval, ale tuhle kolekci už jsem si párkrát otevřel a nic moc, jakože. Jinak, chtěl jsem vám, ano, tady, tohleto akačko bych měl do budoucna vlastnit, protože jak jistě víte, tak zelená barva je moje oblíbená, já mám prostě rád zelené doplňky, takže toto, když budou zdobit ještě nějaké krásné zelené samolepky, jako určitě tohleto do budoucna koupím. Ale to AVPčko, ty bláho, nice. No, podruhé mi to nepadne, tak laky už nebudu. Věřím, že nám padne něco dobrého. Let's go. Co bych vůbec čekal, že jo? Ale toto byl slušný drop, neříkám nic. Tak, a tohle je z dnešního openingu všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud jste ještě nedali, případně si ho zkontrolujte, zdali vám ho YouTube neodebral. No a já se s vámi loučím pro další videjko. Každopádně lidi, mějte se a hlavně ve zdraví a v vánoční pohodě.